Přátelé, F je písmenem následující magii. Možná někteří z vás tuší, že teď se budou dít věci. Ano, vracíme se zpátky na rovnou půdu. A přijde muž, o kterém já vždycky říkávám, že je majitelem všech pěti F. Ostatně můžeme si ta F společně spočítat, pokud tedy budete vědět, o která se jedná. Ale můžete to zkusit, tak schválně. F jako? No, F jako? F jako František. Možná zkouřeně se. F jako Flimus, výborně madám jedná hvězda. F jako Fantomas, chlapče. F jako Funes. F jako fantastické zpěvám, že je všechno já. Takže zůstejte, výborně dnes vidíte. Zaspíváme si teď společně píseň všech cvičenců, hlubu kadícha. Já vám to předspívám, vy to dospíváte. Je to hrozně jednoduchý, umí tady všichni z hlubu kadícha. Obrodno. Kdyby se to náhodou neuměli, já vás to pro jistotu naučím. Děvčata, zopakujeme si to. Opakujte poučitel. Hlubu kadícha. Hlubu kadícha. Vypnou prsa. Musíte vypnout prsa, děvčata. A ty se chlapče nesmí, protože potom je břicho zastrčí. Takže vypnou prsa, břicho zastrčí. Žlubou kadýcha, raz, dva, tři, tak mi to stačí. Takže se připravte. Neplač, malička. Ty ještě vypnout můžeš. Soustřeďte se, prosím vás, klid. Babči, neplač. Já vím, že tohle už nezadáhneš. Připravte se. Aspoň se snažte, jak to vypadá. Bojte se na mě. Takže vypnou prsa. Vy ho roztočí. Raz, dva, tři, borovi. Takže teď si odkašleme. Pořádně, prosím vás. Možná tak možné. Já mám pana ptáha kapesník, než mě teď do toho začnete smrkat. Nebo já víc do toho začnu zpívat, hledám dům holubí. Ale jestli moc potřebujete, tak se klidně vysmrkejte. Radši než abych pak tady stál, koukal se na to, jak sedíte nudli a pašíš na trátu. Chvíli to najděte a dotrubte to. Takže se připravte, děti. Hledá toho půl hodiny v kabelce a má toho v kapše. Potřebujete si pořádně optiku, ať na mě vidíte. Pořád? Borde. Ale dělá to správně, když si moc labrejme, pak to bude smrká. Kdyby to udělala obráceně. Kdyby to udělala obráceně, tak vidí akorát šmouhy. Děláte to výborně, madam, ale teď už si ty brýle nečištěte. Ty upozornění pro všechny brýle. Ty brýle potom nož. A pak už ne brýle. A nebo dva kapesníky, jeden na brýle a druhý na všechno možné. Takže soustředí. Chlapci, pořádně se mi. A výborně. A nezapomeňte, žlubu kadícha, vypnou prsa, no tam to zastrkávání na zemlou práci. Takže to požár. Já vám toho počítám. Všem, že mi dívejte. Tak, vyčinky se. Tamhle se zbudil pána, promiňte. Pořádně. Pak to můžeš zase zalobit. Žár, připravit. A tři, čtyři, zhluboka dýchat, zhluboka dýchat. A pěkno prsa, pěkno zastrčí, zhluboka dýchat, zhluboka dýchat. Raz, dva, tři. Vy jste výborný, můžete si zatleskat. A navíc dostanete dárek v podobě dalšího interpreta, který se ukrývá pod písmenem G. Karle, můžeš? Já můžu pořád. Dobrý večer. No počkejte, holky, mám to rád.
jsem opravdu rád, že jsem opět ve starém, dobrém Vlčkovicích, že mohu pozdravit všechny své věrné faninky i fanouše kluci a že to můžeme znovu rozjet naplno. A já bych teď rád, než začnu zpívat, tam to koukáte, holky. No. Tohle jsem se naučil už v 60. letech bez odprství. Dneska jsem rád, když to občas zastaví doktor na střelu. Ale ono v muzice vždycky to zmizí. Kluci, nesmějte se, v noci jako když najdu. Tuhle Ivanka dokonce křičela, Karle, nepřestávaj. Když jsme spolu tančili rock'n'roll, abyste nemyslela na čuňárny. Ale já teda, aby se neřekl, já můžu i levou. To takhle bouchnu do pánve, podívej, jde leva. Když o něco jde, kluci, zcvaknu jenom v obě. Akorát vypnout už to nejde, to už si připadám jak ten zvíc. V té reklamě, ten Duracell. Všechno kolem cíplí a furt je dučuji. Teď bych rád zaspíval společně s vámi takovou píseň, u které byste mi mohli pomoci. Píseň se jmenuje Beatles. A já tam vždycky zpívám takový ty slovy, ale to Beatles, to budete křičet vy. Tady ty první řady vy musíte řvát, že mi ohořej nohavice. Ale jako křičet opravdu, jak se bojíte o zuby, holky, vyndejte. To musíte naplno. Takže se připravím. Prosím vás, nezlobte. Co tadyhle? Tomu i tomu hulí takhle, že to je. Takže připravte se na to napije pořádně. Tak se mi to líbí, chlapče. Takže já vám ukážu takhle a na to vy zakřičíte Beatles! Jo? Připravený, takže lehká zkouška, jo? 3, 4. Beatles! Výborný. Tak je. Maybe.